A teď přistupme k oficiální části programu. A to je udílení čestného občanství. Přemýšleli jsme, jak přiblížit člověku ten akt udílení občanství nebo čestného občanství, tak aby to nebylo chápané jako dlouhá formalita. Nenapadá mi lepší důvod pro udělení čestného občanství, než ten, že se jedná o projev úcty a zároveň poděkování člověku, který svojí prací nějakým způsobem v podstatě šel do přesahu do toho veřejného života. Že za sebou zanechal nějakou stopu, která v tomto případě má vazbu právě na Vltoš. Já bych tenhle moment pozval na pódium starostu obce Vltoš Milana Stuku a zároveň paní Vlastičku Macháčkovou, která je rovněž českou občankou obce Vltoš. Zároveň je to paní, jejíž srdce bylo a bije pro Vltoš a ona bude tak ráda předá čestné občanství dvěma osobnostem. Tak první osobností je pan doktor Jiří Dunděra a já si tady zvolení vezmu tahátek, abych vám o něj něco řekla vyššího. Pan doktor Dunděra, jak již titul napovídá, se věnoval 50 let medicíně v Kyjovské nemocnici. Pochází z rodiny bojovníků za svobodu, rodiny ze sokolskou a vlasteneckou tradicí. Kromě lékařství se pan doktor Dunděra prosadil také v literatuře, odborné i beletristické. Je autorem nebo spoluautorem celkem 6 knih. A teď nám tady před programem řekl, že psal celkem o 84 osobnostech Kyjovska, což je naprosto fenomenální. A také napsal nespočet novinových článků. Už teď je to dost, ale ani tím výčet aktivit pana Dunděry nekončí. On se totiž věnoval také výtvarnému umění, a sice ilustracím a kolážím. Zastupitelstvo obce Vltoš uděluje tímto čestné občanství panu doktoru Jiřímu Dunděrovi za jeho činnost na poli regionální historie a popularizaci regionálních dějin a významných osobností Kyjovska. Bez jeho tvorby by dost možná zůstaly některé výjimečné osobnosti Kyjovska budoucím generacím neznámé. Pane Dunděro, pojďte mezi nás. Určitě, jestli pan Dunděra říct pár slov. Já vám děkuju starostovi a zastupitelstvu, který to zavinili. Já sice nejsem rodák z Vltoše, bohužel nejsem ani rodák z Kyjova, ale narodil jsem se v Brně v porodnici na mobilním trhu jako velká část mých soupenovců v těch letech. Ale k Vltoši mám určitý vztah, vážím si, že je to zrovna Vltoš, protože tady jsou 3 lidi, kteří jsou s Vltošem zvázaní. To je generál Inger, o kterého se snažili 2 režimy, aby se na něho zapomnělo, přestože byl vlastně vrchním velitelem vojsk a domácího odboje po 6 let, tak měl dopadnout špatně. To mu přáli oba totalitní režimy. Ve skutečnosti zastával funkce, který před ním za první světové války zastával i generál Štefany. Tak to je odtud generál Inger, nebudu tady vykládat o něm, poněvadž
jsem o něm už mnohokrát psal. Druhý byl doktor Karel Macháček, kterýho si dovolím nazvat svým přítelem, i když byl skoro o generaci starší. A který vlastně se tady zapsal nejenom ve Vlkoši zlatým písmem, ale taky vlastně v naší české historii, protože byl mezi těmto hrstkou studentů, které se podařilo v roce 1941 prohlásit 17. listopadu za Mezinárodní den studentstva, který vlastně tím dnem založili Mezinárodní studentský svaz. A jako připomínku na krutý, tragický den 17. listopadu 1939, kdy 12 studentů bylo vleženo do koncentračního tábora. To je jedna jeho zásluha. Druhá zásluha doktora Macháčka, vašeho krajana, byla v tom, že se postaral díky spolupráci s ministrem zahraničí Mihajlem Masarykem, že britská vláda nechala dostudovat spoustu studentů, kteří byli jako vojáci dobrovolníci v Anglii. Patřilo tím nejenom 40 lékařů, kteří potom působili u letectva i u pozemních sil a dokončili svá studia s promocí v Oxfordu. Tu první skupinu byl i promotorem prezident Eduard Beneš a v té druhé skupině byl promotorem Jan Masaryk. Přitom Oxfordská univerzita prohlásila, že má tu čest zastupovat v tomto ohledu Univerzitu Karlovu. Bohužel doktor Karel Macháček, jako hrozí jiní, aby se vyhnuli persekuci, tak musel odejít do druhé emigrace a tam se i tam nezůstal v pozadí, ale založil tam v praxi, kde ve spolupráci s dalšími dvěma českými lékaři se proslavil tím, že vlastně se postavil a postaral o péči velkého množství ve svém obvodu. A o svých osudech napsali knížku Escape to England, útěk do Anglie, který v Anglii tato kniha se dostala jako součást všech veřejných knihoven. Tak byla druhá osobnost a třetí osobnost má ke mně trošku vztah, protože doktor Lítek, který pochází z vlkovského blinářského rodu a za války byl lékařem RAF, byl lékařem 310. peruty a když se vrátil, vrátil se až v listopadu 1945, tak vrátil se proto tak pozdě, že ho Angličané nechtěli pustit jako výborného operatéra. A tak dával dohromady naše těžce postižené letce, kteří zůstali v Anglii na léčení ještě dlouho po konci války. Vítek jako výborný lékař, chirurg, zůstal pak v brněnské nemocnici svaté Anny, kde se stal zástupcem přednosti profesora Navrátila. A tam jsem ho zažil za svých studií jako velmi
příjemného učitele, bohužel osud mu nedopřál vysokého věku a doktor Vítek zemřel téhož roku, kdy já jsem promoval. To zajímavé je, že teprve nedávno, když jsem vlastně pátral po osudech rodu Vítků, tak jsem v kronice od přítomného Mirka Vítka z jeho rodinné kroniky našel, že v roce 1932, kdy promoval, kdy končil studia, tak je tam záznam o promoci, kterou doma oslavoval, a do té kroniky se podepsali i moji rodiče, což mi udělalo velkou radost. Takže, no a potom samozřejmě moje dlouholeté přátelství s paní Macháčkovou. Jenom ještě jednu věc si neodpustím. Vzpomněl jsem si, jak mi doktor Karel Macháček blahopřál k mým 70. narozeninám, bohužel rok potom zemřel. A ten blahopřejný dopis se mi dostal v desinfikované obálce po 5 letech, kdy jsem slavil své 75. narozeniny, protože byl někde v pytli pohozený s ostatními dopisy. Dostal jsem to s omluvou od Československé pošty. A takže ten dopis ze záhrobí mi poslal doktor Karel Macháček. Pošta nespávala a pan doktor Macháček překvapil. My děkujeme panu doktoru Dunírovi. A ten tak trochu naznačil, kdo bude tou druhou osobností. Druhou osobností bude pan Miroslav Vítek. Pan Miroslav Vítek, teď to mezi nás. Je pokračovatelem mlynářského rodu Vítků. Otec Kliment organizoval společenský život ve Velkoši již před druhou světovou válkou. U Vítků ve Velkoši si podávali mezi významné osobnosti první republiky. Ministr financí profesor Karel Kehniš, hudební skladatel Josef Starší nebo například nositel Nobelovy ceny profesor Jaroslav Hirský. Starší syn Zdeněk se stal během druhé světové války, jak říkal pan Dungera, lékařem 310. stíhací péče RAF, a na mladším synu Miroslavovi zůstala tíha péče o rodinné hospodářství. Po nástupu komunistů přišli Vítkovi o majetek, byli systematicky perzekvováni a byli přinuceni z Velkoše odejít. A proto dnes chceme alespoň symbolicky navrátit občanství do rukou pana Miroslava Vítka, rodáka z Velkoše. Já jsem promluvil jednou, potom mě to stalo možná. Dobře, děkujeme moc krát, gratulujeme a poprosím vás o zápis do paměti knihy otce Dokaš. A samozřejmě nezbytný přítitek. Slečnu Marii Bušinovou na pódium, slečna Marie Bušinová na pódium. Tak.
Děkuji. Prvně vám blahopřeju, pane doktore. Děkuji. Je dobré, že si vás lidé vážil. No, víš, já si vždycky říkám, že nebudu mluvit, ale vždycky mi to prostě nedá. Protože jsem nechtěl mluvit dlouho, tak to by aspoň řeknu jednu věc. Můžeš to natočit? Můžeš to klidně natočit a můžeš to i klidně zveřejnit. Protože je, bohužel kromě mnoha věcí, které jsou mě příjemné na našem národě, tak jedna věc je pro mě velice smutná, že náš národ, který má tolik hrdinů, si je nedovedl v minulosti a nedávné minulosti velice vážit. Mě vždycky strašně mrzelo a to byl důvod, proč píšu. Já bych vůbec nepsal, mě to k tomu nic jako nenutilo. Jenom, že jsem na vlastní oči a poznal spoustu výborných lidí, kteří za války působili v Anglii nebo prostě v zahraničí, v domácím odboji. A dočkali se nevděku, že po 48. roce byli zavíráni, vyhazováni z práce, dokonce mučeni. Když mluvím o těch pilotech, kterým se věnoval tu svoji poslední knížku spolu s doktorem Břečkou z Moravského zemského muzea, tak je třeba připomenout třeba postavu fantastického člověka, kterýho by si v celém světě strašně vážili. To byl doktor Karel Janoušek, který dosáhl hodnosti maršála britského letectva. Ten byl k mnoha letému žaláři odsouzen, ale nejenom odsouzen k mnoha letému žaláři, byl dokonce mučen a po propuštění z věznice dostal tak nízký důchod, že o tom nemůžu ani vykládat. Zemřel jako vojín v záloze, pracoval u benzinové pumpy, od té benzinové pumpy ho museli odehnat, protože za ním přicházeli jeho kamarádi z RAF, kteří si velice jako vážili svého velitele. Tak bych mohl vykládat jednomu po druhém. Vlkošský rodák, generál Inger, byl 14 dní před koncem války zbavený všech velitelských funkcí, protože se to nelíbilo Sovětům. Když se vrátil, tak komunisti na něho připravili soudní obžalobu z velezrady. Dva roky ho prostě tahali, byl dán mimo službu. Až potom prezident Beneš už se sám na to nemohl dívat a jmenoval ho velvyslancem v Nizozemí, kde ho zastihl únor. A ten mu vlastně zachránil krk, protože jinak by skončil jako velmi dobrý přítel generál Pika. To je všecko. Pane doktore, děkuji. Já musím jít začát natáčet tam tu umělkyni, ale já se doma ještě zastavím. Děkuji.